porozumění toho, co jsme probírali, je třeba říci něco k tomu, co vláda schválila 26. září tohoto roku, tedy materiál, struktura a počty ozbrojených sil na roky 2013 až 2015. Cíl tohoto materiálu je veškerého snažení je jediný a hlavní udržet funkčnost a zachovat klíčové schopnosti ozbrojených sil pro plnění úkolů daných zákony a mezinárodními závazky v kontextu toho sníženého rozpočtového rámce. Ta východiska jsou jasná. Na jedné straně jsou tu ty naše závazky a ambice, které vycházejí z obranné strategie schválené a samozřejmě i z obranného plánování, zejména v rámci obranného plánování Severoatlantické aliance. Vychází z té hloubkové analýzy obsažené v Bílé knize, z rozpočtového výhledu na léta 2013 až 2015. Tady je důležitá jedna věc, že se nám podařilo, nechci říkat zastropovat, ale spíš zapodlahovat ten výdajový rámec, to znamená, že na roky 2014-2015 máme garantováno to, že rozpočtové prostředky pro ministerstvo obrany nebudou dále snižovány. To je obsaženo i v návrhu státního rozpočtu, který schválila vláda a nyní ho projednává parlament. Čili nám to umožnilo se vlastně vrátit vůbec ke střednědobému plánování. Poslední střednědobý plán byl z roku 2008 a ten letos schválený na další 4 roky je vlastně návratem k nějakému standardnímu režimu. A pak v neposlední řadě jsou to i legislativní kroky, které se týkají personální práce, vlastně způsobu nového hodnocování vojáků v novele zákona číslo 221 a v novém platovém řádu. Zdůrazním, jsou to systémové opatření jak v civilní, tak ve vojenské části. Já bych vás chtěl seznámit v krátkosti se strukturou. Na tomto slidu vidíte stávající současnou strukturu rezortu ministerstva obrany. Klasické třístupňové velení, vidíte, že je generální štáb a civilně správní část nad čarou a samozřejmě i jednotlivé prvky velitelství na operační úrovni a ta taktická úroveň je tvořena jednotlivými útvary a zařízeními armády České republiky. Další slide. Co se týká schválené struktury rezortu, který nám schválila vláda, zdálo by se vám, že tato organizační struktura je stejná jako ta předcházející. Není tomu tak. Nová organizační struktura zachovává teda členění na civilní a vojenskou část, vojenské zpravodajství, vojenskou policii. Civilní část ministerstva obrany zahrnuje koncepční prvky, ostatní prvky výkonné, podpůrné jsou převedeny do těch přímo podřízených vojenských úřadů a zařízení. Vojenská část rezortu je tvořena generálním štábem, který v podstatě má charakter koncepčního prvku velení, ale má schopnosti operačně velet prvkům jak na území České republiky, tak mimo území České republiky. Z detaily vás seznámí náčelník generálního štábu. Další slide, prosím. Tak jak jsem vzpomínal v předcházejícím slajdu, snažili jsme se z toho civilně správního úseku nad čarou, jak my říkáme, převést všechny obslužné a výkonné prvky primárně do podřízených agentur. Řada těchto úkolů již byla provedena. Co nám to přineslo, nebo co nám to přinese, je primárně centralizace dosud teda roztříštěných činností, obsluha celého rezortu v dané oblasti, snížení personální náročnosti a samozřejmě úspora času a peněz. Další slide, prosím. Tady vidíte rozpis jednotlivých agentur. Pán ministr před chvilkou hovořil o agenturách, které jsou v podřízenosti náčelníka generálního štábu. Zde jsou jednotlivé agentury v podřízenosti vlastního ministra. Já nechci říkat působnost jednotlivých agentur, nakonec to vychází z názvu, jenom pro dokreslení.
Národní úřad pro vyzbrojování, který začal fungovat k 1.9., se primárně zabývá pořizováním veškeré vojenské techniky, materiálu, komunikačních a informačních systémů, a centrální nákupní agentura, ta soustředila veškeré akviziční pracoviště v rezortu a je zaměřena na nákup zboží a služeb nevojenského charakteru. Ostatní agentury, říkám, vycházejí z názvu, nebudu je dále předčítat. Nyní k dalšímu slajdu, ten vás asi bude nejvíce zajímat, což jsou konkrétní čísla. Chci zdůraznit, že toto jsou čísla pouze civilně správního úseku, kde vláda nám stanovila limit 3960 osob, ať v ty správní části, nebo v těch přímo podřízených zařízeních a útvarech. Počty, které jsme stanovili ke konci roku 2014, máte v druhém sloupci. Vidíte, že skutečný počet k 1.11., který je civilně správní úsek 1035 osob, přímo podřízené útvary zhruba 3,5 tisíce osob. Rozdíl je poměrně markantní, takže reálně opustí naše řady zhruba 607 pracovníků. Tím v podstatě budou naplněny závěry i z Bílé knihy o obraně, kde se o tomto velice hovořilo, kde jeden z hlavních úkolů byl snížit počet zaměstnanců, já neříkám vojáků či civilních, na civilně správním úseku Ministerstva obrany. Přecházíme ze současné trojstupňové struktury velení na dvoustupňovou. Vzhledem k tomu, že skutečně nedávalo už velký smysl udržovat poměrně velká operační velitelství na stále se zmenšující armádu a zároveň i s koncepčním vývojem v rámci NATO, jsme dospěli k závěru, že budeme schopni se stejnou efektivitou řídit jednotky a útvary i s dvoustupňovým řízením. Proto generální štáb na sebe převzal část povinností operačního stupně velení a je tedy tím orgánem, který v míru, ale potom i za krize bude velet jednotkám. V rámci těch přímo podřízených prvků tam vidíte velitelství pozemních sil, velitelství vzdušných sil. Ta budou v praxi v jedné budově s generálním štábem budou obsazena 50, respektive 57 lidmi, takže skutečně se jedná o malá velitelství. Jejich primárním úkolem bude zajišťovat výcvik a přípravu vojsk. Na velitelství výcviku Vojenská akademie ve Vyškově zůstává v podstatě beze změn a z části prvků sil podpory a z části prvků generálního štábu vznikají čtyři již zmíněné agentury, které pod sebe soustředí všechny podpůrné prvky v těchto odbornostech, které dnes máme. Na příkladu agentury logistiky, jenom bych řekl, dnes máme 6 různých základen a menších zařízení pro výstrojní materiál, munici, techniku, další. A ty všechny budou sloučeny do jedné agentury s jedním řídícím mechanismem. Čímž došlo samozřejmě k úspoře především v té řídící a administrativní podpůrné části. Jenom u té logistiky to bylo něco okolo 400 tabulkových míst. Podobně samozřejmě to bylo i u ostatních agentur. Další. Pokud je o pozemní síly, tak my jsme provedli v průběhu na přelomu minulého a letošního roku takzvanou revizi mikrostruktur, kterou jsme se snažili odstranit některé nedostatky vzniklé necitlivým škrtáním v průběhu minulých let, kdy právě vlivem snižování rozpočtu došlo ke seškrtání všech neobsazených míst ve struktuře, čímž z jednotek vznikl trochu ementál, kdy některé funkce prostě byly vyškrtány a v té struktuře chyběly. My jsme se tou mikrostrukturou pokusili všechny tyto nedostatky odstranit, takže jsme ta místa doplnili, aby jednotky byly plně funkční. A zároveň jsme tam doplnili některá místa, která se nám ukázala jako chybějící na základě zkušeností z operačního nasazení našich jednotek. Tím došlo především u bojových jednotek k částečnému navýšení tabulkových počtů. A tam, kde vidíte u jednotlivých útvarů zařízení v tom čtverečku R,
To značí, že tyto útvary jsou rámcované, nebo jak dnes říkáme, že procházejí řízenou nenaplněností v míru, kdy máme-li se vejít do omezení daných rozpočtem, tedy do těch rozpočtových počtů, kolik lidí si můžeme dovolit zaplatit, pak samozřejmě nebudeme schopni zaplatit celou tu strukturu, jakkoliv ji považujeme za funkční, a proto jsme části některých jednotek, kde si můžeme z hlediska charakteru současných hrozeb dovolit tyto jednotky naplňovat v čase, tak jsme přistoupili k té řízené mírové nenaplněnosti, kdy například z praporu jedna nebo dvě roty nebudou v míru naplněny, budou se doplňovat ať už aktivními zálohami, a nebo částečnou mobilizací, tak jak jste slyšeli v tom briefingu ke koncepcím. Naplněnost v míru vidíte na pravé straně, kdy u bojových jednotek naplněnost 4. brigády předpokládáme na 95%, protože ta bude tvořit jádro našeho úkolového uskupení, které budeme vyčleňovat ve prospěch společné obrany NATO. U 7. mechanizované brigády ta naplněnost bude dosahovat 75% s tím, že bude doplňována v době nárůstu krize. U sil bojové podpory předpokládáme naplněnost 75% a u sil bojového zabezpečení naplněnost 80%. U těch dvou kategorií posledních, tedy síly bojové podpory a bojového zabezpečení, jak zde řekl pan minister, přecházíme z struktury brigád druhů vojsk na strukturu pluků, která z hlediska systému velení je štíhlejší a umožňuje nám opět uspořit řadu míst, především v těch vyšších hodnostech v rámci velení a podpory. Budeme nadále provozovat 3 základny letectva, základnu taktického letectva, základnu vrtulníkového letectva a základnu dopravního letectva. Pluky, které vidíte zobrazené pod základnami, tedy pluk protivzdušné obrany a pluk velení, řízení a průzkumu, to jsou současné brigády. Opět u letectva přecházíme z brigádní na plukovní strukturu s cílem uspořit některá místa ve velení. Nadále budeme provozovat správu letiště v Pardubicích, které, jak víte, je letiště se smíšeným provozem a kde cestou centra leteckého výcviku zabezpečujeme kompletní výcvik pro všechny piloty. Naplněnost u vzdušných sil vzhledem k podstatným redukcím, ke kterým dojde, předpokládáme na 100%. Na začátku příštího roku k 1. lednu vytvoříme organizační jádro, tedy základní stavební kámen, první z agentur. Bude to agentura personalistiky armády České republiky, která bude vytvářena postupně až do konce března. 1.4. vznikne a převezme funkce současného ředitelství personální podpory. Zároveň k tomuto datu vytvoříme organizační jádra zbývajících 3 agentur, tedy komunikačních informačních systémů, logistiky a zdravotnické podpory. Zároveň budou vytvořena organizační jádra 2 administrativních velitelství, které jste jich slyšeli, velitelství pozemních sil a velitelství vzdušných sil. K tomuto datu zanikne ředitelství personální podpory. K 1.7. potom předpokládáme, že budeme mít plně funkční ty 3 agentury a zároveň převezmou z své funkce velitelství pozemních a vzdušných sil. K tomuto datu bude reorganizován generální štáb, kde ze současných 5 sekcí a 1 samostatného odboru přejdeme na strukturu pouze 2 sekcí. Budou přepodřízena krajská vojenská velitelství, které jsou dnes podřízenosti velitelství sil podpory ve Staré Boleslavi přímo pod generální štáb. K 1.10. potom předpokládáme zrušit současná velitelství operačního stupně, tedy velitelství sil podpory a velitelství společných sil, která v tom období od 1.7. do 1.10. vynulují v podstatě evidence, povedou veškerá opatření, která souvisí s následnictvím a k 1.10. potom uzavřou.